Dobrý den. Jak jsou psi nebezpeční pro lidi a jak jsou lidé nebezpeční pro psy? Naším dnešním hostem je český kynolog, etolog, psycholog psů a odborník na problémové psy Rudolf Desenský. Dobrý den. Dobrý den. Teď v té koronavirové době jsme všichni doma, nikdo nikam nechodí. Je dobrý nápad si teď pořídit štěňátko? Teďka určitě ne, protože se nedá socializovat. Socializace je řízený kontakt, jelikož nemůžeme přijít do kontaktu, protože to, co je doma, se nepočítá. Počítá se kontakt s cizíma objektama, ať už jsou to psi, lidi. A v rámci koronakrize nemůžeme být ve styku s cizíma lidma, ve skupinách a podobně, takže teď se nedá socializovat. Takže v podstatě každý, kdo si v téhle době pořídí štěně, tak do Vánoc s ním má asociál. Jak se to projevuje, takové štěně asociál? Začne se bát, nebo je útočný, to je různý. A to asociální chování v podstatě přináší dva různé prvky. Buď to je to útok, nebo útěk. Takže spousta štěňát bude chodit s ocáskama pod bradou, někdy kolem Vánoc, když si to někdo bude chtít pohladit, nebudou na to zvyklí. No až to povyroste, jak to může na každého začít štěkat, případně i někoho kousnout. Zaznamenal jste případy, že si třeba lidé teď berou z útulků nebo chtějí si vzít psi z útulků jenom na tu dobu koronavirovou? Už mi taky volali lidi, jestli by si na 2 měsíce nemohli ode mě půjčit psa, útulky. Některý dokonce stopli vůbec vydávání psů, protože spousta lidí si pořídí psa jenom, aby s ním mohli ven, protože se psem se může legálně i ve večerních hodinách třeba. A ty útulky už je nedávají, protože oni si teď vemou psa a potom skončí ta krize a pejska zase vrátí do útulku, což je neštěstí pro ty zvířátka. Ona ta současná doba má i asi jiné dopady pro ty psy, pro ty, kteří byli zvyklí, že jsou celý den sami doma, protože páníček je v práci a děti ve škole a teď najednou jsme všichni doma. Co to s tím psem udělá? Tak přináší to takový zase dvě roviny. Jedna rovina je nesamostatnost, že potom, až lidi odejdou do práce, zabouchnou dveře a pes tam bude sám, tak začne vyvádět, protože nebude zvyklý být sám. A druhý zase takový ty psi, co chtějí mít svůj klídek, tak ho nemají, protože byli zvyklí, že tak 8-10 hodin nebyl doma nikdo a teď mu chodí přes hlavu pořád majitelé, děti, prostě ten, kdo je doma, tak pořád ho otravujou. A tím, že se doma vlastně nudějí, tak ho otravují o to víc. A ten pes toho kolikrát začne mít, jak se říká, plný zuby, až je může i kousnout. Jak byste vy radil s tím psem tady teď pracovat, když ho mám doma a jsem taky doma a nechci ho trápit a nemohu odejít, tak jak to řešit? Tak základ je udržet ho v běžných zvyklostech, to znamená, jestli je zvyklý pár hodin být sám, tak ho budu učit, že prostě se mu nebudu věnovat celou dobu, co jsem doma, nebo mu dávat nějaký zbytečný bonusy nad standard. Samozřejmě, že si ho pohladím nebo něco, ale nebudu ho pořád otravovat. Mě třeba často volají lidi, že pes na ně cení zuby, vrčí. Já říkám, a vy se divíte. Do mě, kdyby pořád někdo šťoural, ale já jsem si chtěl koukat na televizi, taky bych asi za chvíli začal být nepříjemný. Takže si ho nevšímat a případně ho třeba i někam zavřít? Jo, klidně dát ho do vedlejší místnosti občas, nebo prostě nedávat mu ten nadstandard, který není běžný, protože tohle to je přechodná doba, kdyby to bylo na pořád budíš, tak je dobrý ho přizpůsobit tomu, ale je to na chvíli, protože ta krize skončí a s lidmi zase 2/3 problémů se psem jsou, že zabouchnou se dveře a pes začne vyvádět, buď začne ničit nebo kvílet, pak je sousedi chtějí vystěhovat. To se velice špatně odnaučuje tohleto, nebo vůbec naučit zpátky tu samostatnost je velice pracný, protože ve skutečnosti se jedná o rozmazlenost. Blíží se Vánoce, o Vánocích bývá občas dárek štěňátko. Jak vy na toto hledíte? Tak mělo by to být s rozmyslem, buď už to plánuju několik let, že třeba až bude dítěti, já nevím kolik, 12, 13, 14, takže pořídíme psa, ale nepořizuju ho dítěti, pořizuju ho sobě. Takže tam budíš, pokud je to promyšlený dopředu, tak s tím souhlasím, ale jestli je to je, tenhle pejsek se mi líbí, toho si koupíme k Vánocům a po Vánocích s ním co? Jo, pak je přestane bavit, děti ty taky nevydržejí dlouho u jednoho, to by k tomu museli být vychovávaný a pak je to nešťastný to zvíře, protože končí zase někde v útulku v lepším případě. A čemu říkáte mít to předem promyšlené? Na co všechno tedy musím hledět? Tak v první řadě na dostatek času a trošku si zjistit o tom, co to vyžaduje.
že když ho mám v bytě, tak to není jenom, když je hezky, tak ho venčit. Ono se to musí venčit taky, když je ošklivo. Kromě venčení? Tak je tam krmení, pak nějaká veterina, není to jenom očkování. Tamhle taky pejsek si může něco udělat, zatrenou drápek nebo něco. Takže musím mít nějaký určitý fond na to, a ne, že teď nemám peníze, musím čekat do výplaty, až ho budu moc ošetřit. A tak, takový to psy odložení taky končí u vás? Tak já nedělám odložený psy, já se starám především o hodně velký psy s problémovým chováním, takže u mě končí právě takový ty pejsci, který už mají lidi docela plný zuby, protože vesměs jsou to pastevci, takový ty psy od 60 kg nahoru. No a tomu, když začne tak nějak přeskakovat v hlavě, jak se říká, z toho, že už ho pořád někdo otravuje, tak ty si kousnou, tak občas některý tyhle ty u mě končí. A vesměs stačí jenom mu dát prostor. Já tam Finku, která byla na malém dvorečku, pořád se kolem ní někdo motal a všechny je pokousala. Teď ji mám na azylu a je to plišák pro každýho, protože si tam lítá na 2-hektarovém place. Nikdo po ní moc nechce, maximálně chce, aby šla zpátky do kotce nebo nám netahala na vodítku. Prostě úplně jednoduchý pravidla. Ale jenom to, že se může proběhnout a tam lítá, protože si to poprvé užívá. Jelikož je to oplocený, jak si ji tam pustíme na volno. A je z ní největší plišák, ale tam, kde byla na zahrádečce malinký, tak tam jí to prostě vadilo a začala být protivná. Dovolí si takovýto psy, které k vám někdo přivede, vás kousnout? Tak některý psy mají tolik drzosti, že to zkusí, ale obvykle jenom jednou a za posledních 5 let to byl jenom jeden drzoun. Jinak si to nerisknou, protože se vždycky nějak dohodneme, že je bezpečnější spolu vycházet po dobrým, než na sebe zkoušet nějaký manévry, o který nikdo nestojíme. Je pravda, že i vy jste pokousal psy? Tak bývávalo, když ten pes třeba zkusil napadnout samici nebo chtěl zmuchlat malý štěně, případně skočit po dítěti, tak prostě na hrubej pytel hrubá záplata, tak prostě chtěl kousnout, on kousnul jsem já jeho. Ale jak? To je tak výjimečný, to nepoužívám jako běžnou věc, že bych každýho psa, který ho potkám, kousnul. Jasně, spíš, tak to nepředpokládám, ale spíš. Je to zajímavé. A kam jste, jaké jste vybíral místo na takovýhle zákrok, že toho psa chytnu a kousnu ho, aby to nedělal? Tak vzhledem k tomu, aby jsme si viděli z oka do oka, tak třeba do čumáku, ale když tohle někdo zkusí a neví, co dělá, tak mu to může vrátit a může skončit s plastikou obličeje, což teda mně se nestalo, ale vím, že ten pes je rychlej některý. Izraeli teď cvičí psy, aby vycítili koronavirus. Co tomu říkáte? Já si myslím, že je to v pohodě. Ono v podstatě ten pes dokáže najít jednu molekulu na metru krychlovin. Takže dokáže identifikovat každou změnu. A já osobně si myslím, že kdyby tyhle psy třeba byly na letištích, tak by se zabránilo tomu kontaktu s nakaženým mnohem dřív, kdyby ho identifikovali. Protože vlastně ta krize vznikla tím, že se to sem dovezlo a nikdo nevěděl, že to v sobě má. Přece jenom to trvá dlouho, než se to projeví. A ten pes to ví daleko dřív. Jakým způsobem se dá pes na toto vycvičit? Tak úplně stejně jako na cokoliv jiného. To znamená, že ho učím na určitý identický pach, protože i tahle choroba sebou přináší změnu v chemii lidského těla a ten pes dokáže tu změnu identifikovat. A když se naučí, že tuhle změnu má hlídat, tak prostě na to začne reagovat tak, jak má. Jak dlouho to trvá, takovýto výcvik? To je různý, to je naprosto individuální, ale je dobrý si s tím fakt pohrát, aby to bylo profi. To je stejný, jako se učí psi vyhledávat tady nějaký narkotika, zbraně, jo, nějaký nelegální třeba cigarety a podobně. A je to všechno jenom o tom, že ten pach má identický nějaký prvek a ten pes má velice citlivý čumáček na to, aby to zaregistroval. Jsou prý psi i vycvičení na to, že vycítí, když ten jeho pán je epileptik a blíží se mu záchvat. To je tedy, podstata je stejná? V podstatě je to stejný, protože tam dochází k nějaký změně chemie v těle a ten pes ji dokáže vycítit vlastně ještě dřív, než ten pán ví, že se něco začíná dít. Jaké plemeno psů se pro toto hodí? Tak co vím, tak se na to používají i kříženci, to není o plemenu. Jako nejlepší čumák má Bloodhound, ale ten je strašně veliký a dost hlučný, takže využívají spíš menší psy, protože i ten nejmenší pes může mít
pořád citlivost toho čumáčku víc, než na co mají třeba přístroje. Takže spousta kříženců třeba. Já taky mám doma jednu finku, která vycejtí třeba honí myši a dokáže ji identifikovat na takové vzdálenosti i ve větru, že to nechápeme. Ale prostě má citlivý čumáček a je na to naprogramovaná vesměs. Když jdu na procházku v přírodě a běhá tam pes, který není na vodítku, a vidím, že se řítí na mě, jak se mám zachovat? Tak většina těch psů jde vítat a jsou zvědaví, takže prostě, když ke mně běží jako jejhle nějaký pes, tak si ho pozdravím, jako by jsme se znali. Tím pádem se vlastně vzájemně představíme, protože ten pes mě nejde zabít, tak to tady po ulicích neběhá tohle. No, jak to mám udělat, to představení? Protože člověk se třeba lekne, běží k němu pitbull se vítat. Tak to nevíte, jestli vás jde opravdu přivítat, nebo vám jde ukousnout ruku. A tak právě jak speciálně se pitbullové jsou strašně vítací psy, co znám. Jako zlýho pitbulla nikdo nemá. A když ho má, tak ho bude mít někde za barákem zavřený a nebude s ním chodit po ulici. Takže když ke mně přiběhne jakýkoliv pes, ať je velký nebo malý, tak si ho prostě pozdravím, něco ve stylu nazdar pejsku, a ten pejsek prostě v pohodě, jak je zvědavý, očuchá si mě, jde zase dál, očuchat si někoho jiného. Tak já se spíš zeptám, co nemám dělat? Rozhodně bych neměl panikařit, protože ta panika je pro psa natolik divná, že by z toho mohl znervóznit a pak teprve dochází vlastně k těm úrazům. A když je to pes agresivní, nebo agresivní, když je to pes, který mě z ničeho nic chce kousnout, vidím, že je vzteklý, tak, co mám dělat? To už je zase ta kategorie psů, jak už jsem říkal na začátku, že je to asociál. To znamená, přijde, bojí se mě a začne na mě štěkat a bude kolem mě pobíhat jak splašená osa. No a co potom? Zůstanu stát? Mám se mu dívat do očí? Mám se dívat někam jinam? Tam se prostě zastavím třeba, protože když budu pokračovat, tak hrozí to, že mě třeba kousne do lejtka, že ho chci mít v podstatě na očích. Jo. Ale nebudu předpokládat, že mě hned jde pokousat, protože tím, že se bojí a řve na mě, tak právě proto kolem mě pobíhá, že se bojí, aby náhodou to neschytalo ode mě. Tak prostě taky si tam s tím popovídám, protože ty psy vždycky rozhodí, když se s ním bavím jako s kámošem, který ho znám, ale zároveň ho to i uklidní, protože ví, že na něj nic nešiju. No jo, ale z vás ty psi cítí, co jste za člověka, že jste člověk, který to s nima umí. Tak spousta lidí vycítí, když je člověk kámoš s tím psem. To je, moji psi to taky poznají, kdo prostě nepanikaří, tak k němu jdou a začnou se s ním vítat. A když cítí, že je někdo trošku takový nervózní z nich, tak ho jenom projdou obloukem, protože vidí, že ho nemají děsit, to mají naučený. Když jste třeba ve Vídni, v Mnichově, tak tam člověk nevidí psa, který by nebyl na vodítku. U nás psi hodně ve městě, třeba tady v Praze, pobíhají bez vodítka. To je u nás nějaký fenomén? Tak v té Vídni tam pravda, po městě úplně po centru ty psy na volno nevídám. Tam mají obrovský psí parky. Co vím, tak jich je tam stovky, dokonce je na to i speciální aplikace. Pak jsem zjistil, kolik jich tam vlastně je, protože jsem tyhle parky vyhledával, jelikož jsme jezdili do Vídně dost často socializovat. A je právě úplně s podivem, jak moc tam je těch parků. U nás jich tolik není, takže ty lidi vlastně musí toho psa pustit tam, kde zrovna to jde, aby se vyčůral, vyvenčil a tak. Tak není to teda nějaká specialita České republiky, že tady mají lidé pejska ne na vodítku, ale na volno po městech? Tak pokud je pes na volno vychovaný, tak v tom nevidím problém. Problém vidím v tom, když pustí na volno nevychovanýho psa, což by se opravdu dít nemělo. Vy pracujete i s opravdu zlými psy, tedy jsou zlí, než je k vám přivedou, předpokládám pak už, že zlí nebudou, ale dá se pracovat s každým, nebo i vy jste narazil na nepřevychovatelného psa? Narazil jsem na několik takových psů, pravda, vešli by se, no, bylo jich málo, opravdu strašně nízký číslo, ale to už je opravdu, tam se potkala chybná genetika, to znamená, že ten pes byl psychopatický už když se narodil, a zbytek dodělali lidi vlastně svojí nevýchovou nebo chybnou výchovou. Co s takovým psem? Buď doživotní žalář, anebo prostě se vůbec nesmí dostat mezi lidi.
Já třeba takhle tam mám hodně psů na dožití, který nemůžou opustit náš psinec z toho důvodu, že je jenom málo lidí, kteří by je dokázali ukočírovat, nebo jsou velice špatně ukočírovatelný takovýhle psi. A je lepší, když dožijou tam, kde jsou. Spousta útulků zná tohle, že tam mají aspoň jednoho, který ho nedokážou vydat, protože je nikomu nebezpečný i ošetřovatelům, že se bojí ho krmit a tak. Co si myslíte o výchovných pomůckách, jako jsou elektrické nebo ty stahovací obojky? Tak já úplně jim nefandím, protože stahovák to je věc, která by se měla používat velice vzácně, není to určitě na výcvik. Je to spíš pomůcka, aby se mi nevyvlík s obojku, pokud má stejně široký krk jako hlavu. Elektrické obojky těm vůbec nefandím, to jsem kdysi použil jenom u jedné hluché čubiny a když jsem viděl, jak moc citlivě na to reaguje, tak jsem to zavrhnul. A radši si vystačím s širokým, dobře dotaženým koženým obojkem a klasickou šňůrou. Jak se dá vycvičit pes, který je na zahradě, aby zahnal zloděje a takzvaně mu nepomáhal nosit? No to je pracný, protože pokud mám vítacího labradora nebo jakýkoliv vítací plemeno, který má rádo lidi, tak z něj pořádného hlídače neudělám. Hlídač by se ten pes měl narodit. Ale obecně platí, že každý pes, který je dobře socializovaný, tak je socializovaný podle běžných parametrů. To znamená, když si povídám s tím, kdo jde kolem, když si podáme ruce a podobně, chováme se k sobě zdvořile. A určitě se nechovám zdvořile k někomu, kdo mi přelejzá plot. Takže tam pes automaticky ví, že je něco jinak a na to reaguje. Kolik povelů by se pes měl naučit? To není předem daný, ale můžu ho naučit česky, pokud si s tím pohraju. V podstatě cokoliv, samozřejmě ta kapacita je tam omezená, ale není to úplně, je to individuální u každého psa. Některý psi jsou inteligentnější, naučí se víc povelů, pak jsou plemena psů, u kterých třeba těch povelů tolik nenaučím, ale zase dělají přesně to, co mají, takže to se nedá takhle paušalizovat. Vám vašima rukama prošlo mnoho plemen, ale je nějaké, které ještě neprošlo a vy byste ho chtěl? Já jsem rád za každý nový plemeno, který mi rukama neprošlo, ale to jsou vesměs importy z ciziny, ale je tam problém v tom, že takovýhle zvíře k nám do Čech nepatří. Například? Cokoliv, to může být třeba kangal, jo, to jsou turecký plemeno, je to, který v podstatě hlídá na písečných pláních před tady útočníkama a tak. A to je pes, který, když si ho člověk pořídí, on je to nádherný zvíře, veliký, jo, i to může pracovat hezky s rodinou, ale taky ne úplně každý. Ale když si to pořídí člověk, který má doma akorát tak bavoráka a dvě tuje a tohle mu má hlídat, tak ten pes bude nešťastný, protože potřebuje obrovský prostor. Právě ta fenka, která tam pokousala doma vlastně ty lidi a u nás je v pohodě, jak to je zrovna kangalka. Stačilo jí dát víc místa, takže ne každý plemeno se sem hodí, takže jsem zvědavý, když si to někdo pořídí, jak se s tím chci třeba seznámit, abych věděl, jak to uvažuje. Mě spíš baví sledovat, jak ten pes je jiný, než jsou ty naši, na který jsme zvyklí, ale ve finále se dostaneme k tomu, že pro něj nemáme využití, protože každý to plemeno bylo v podstatě vzniklo za nějakým účelem. Některý, aby hlídal před vlkama, některý, aby zase nosil doma papuče, některý tady na zahánění nějakých divočáků a podobně. A pokud nedokážu využít tohle zvíře, tak jak bylo v zemi původu, tak proč ho mít? Protože to není o tom pořídit si psa, že je hezký, ale jestli ho dokážu využít. A já už jsem to chtěla teď ukončit, já se ještě musím zeptat, vy jste specialista na ta velká plemena, ale co takové čivavy, když se vám dostanou do ruky, nebo dostala se vám vůbec do ruky někdy takový ten kabelkový pes? Tak za mnou jezdí úplně se všema psema, to znamená i s těma dle kabelkovejma, protože vesměs moje profese je učit lidi se domluvit s každým psem. I s kabelkovým. I s kabelkovým, protože tam je třeba problém, když právě není dobře socializovaný, tak se s tím nedá jít na kafíčko, aniž by to někoho nechytlo třeba za palec. Pane Desenský, děkuji, že jste přišel do XTV, do pořadu Nebezpečně. Nashledanou. Děkuji za pozvání, nashledanou. A já vám přeji pěkný zbytek dnešního dne a těším se příště opět na viděnou.